Staří dráteníci kdysi putovali ode vsi ke vsi, aby hospodyňkám zdrátovali prasklé nádobí a tím si vydělávali na skromné živobytí. Dnes už na cestách dráteníky nepotkáme, ale stará technika drátování se nám dochovala dodnes. Jemnou pavučinkou drátku můžeme pokrýt v podstatě cokoliv. Máme-li dostatek trpělivosti a hbité prsty, můžeme se pustit třeba do odrátování květináče, hrnku či vajíčka. Drátkování, kdy je prázdné vajíčko opleteno měděným drátkem v nejrůznějších motivech, je složitá a časově náročná technika. A právě drátkováním se zabývá paní Vlasta Mrázová z Hodonína. Jmenuji se Vlasta Mrázová a zabývám se drátkováním vajíček. Je to jemná technika, na kterou se používá takovýto tenký drátek 0,3. A když se začíná tady s těma vajíčkama, vlastně s tím drátkováním, tak se musí ustřihnout asi tak v celku 2 metry drátu. A začne se vlastně od kraje s očkem. Udělá se taková malá smyčka. Jinak tady s tím drátkováním se už zabývám víc jak 10 roků a naučila jsem se to od své mamky. Zkusila jsem vlastně jednoduchý vzoreček a protože mě to začalo bavit, tak jsem se tím začala víc a víc zabývat a zkoušela jsem různé vzorečky, takže se používá jak obloučkový vzoreček, tak i řetízkový a do vajíček se dá vlastně vypléct různé vzorečky, které připomínají vyšívání. Drát se musí pořád natahovat, aby se neskrutil, rád se točí. Jinak až mě už drát dojde, už se mě hodně zkrátil, tak tady to vajíčko budu napojovat. Já napojuji vajíčka jedenkrát, vždycky si ustřihnu co nejdelší kus drátu, abych nemusela napojovat víckrát a podle potřeby napojím další. Vajíčko se drží pořád zjemná mezi prstama a točí se, aby nevyklouzlo z ruky a nerozbilo se. Vajíčko už budeme mít za chvíli hotové, už nám zbývá jenom tady ta špička pro plez. Udělala se celá srdíčka a dokončil se vzoreček takový malý, aby to vajíčko, celý ten výfuk byl pokrytý nějakým vzorkem. Jinak tady to drátkování je náročné na trpělivost, na oči a na čas.